Dobře, bráku, dobře. Pokračujeme. Liberec, zatímco jsme měli možnost vidět, protože jsme viděli v přípravných zápasech vlastně v Rakousku i teďka s Karvinou i s Olomoucí, jak se prezentují vlastně takovým podobným stylem, který byl vlastně v Pardubicích. Došlo tam ke spoustě změn, přišlo strašně moc hráčů nových, myslím, přes 14 nových hráčů a doplnili ten kádr, který tam byl, takže první kolo vyhráli v Karviní, hráli velice dobře, teďka s Olomoucí výborně rozjet ten zápas, na konci to mohli strhnout vlastně na svoji stranu to vítězství a hrajou prostě takový aktivní fotbal vlastně s vysokým pressingem, s dostupováním, snaží se vlastně o to zakládání už ze zadu, my dominantní na míči, hrajem skvěle hlavatý v prostředku hřiště a i ty hráči nahoře, vlastně Tupta teďka hraje ve velký pohodě ty dvě utkání, zatím skvěle se jeví i ten Jarko, vlastně ten nový útočník, takový brikový hráč, takže rychlej přechod nahoru. Je teďka zdobí velká rychlost směrem nahoru, snaží se o to zakládání vlastně ze zadu mít kontrolu nad tím zápasem a je o takový aktivní fotbal, takže teďka skoro okolnosti přišli o vítězství vlastně s Olomoucí penaltou a jinak by měli 6 bodů, takže myslím, že nás čeká takový podobný styl, který ten trenér praktikoval vlastně v Pardubicích, ale s takovou vyšší hráčskou kvalitou. Pátek si teď vůbec nevybavuju, určitě si myslím, že za tu dobu v lize jsem nějaký pátek vlastně zažil, kdysi to byl nějaký úřední termín, hodně daleko dozadu, ale myslím si, že to dlouhý roky vlastně co to nebylo a samozřejmě je to těma evropskýma pohárama a v podstatě zase si myslím, že třeba ten páteční termín právě pro lidi může být strašně vlastně zajímavý, že mají potom volný víkend, takže může přijít vlastně hodně lidí a je pro nás tím, že jsme hráli vlastně v sobotu, tak je to takový klasický ten, na který jsme zvyklí, takže tam jde jenom o to cestování pak v pátek, ale říkám dlouho, nevím, teďka na první dobrou jsem se nebavil žádný páteční zápas. S lidma z Liberce, co tam znám, tak právě říkají, že tam je velká jako fotbalová horečka, že vlastně to tam teď bylo vidět, byl jsem tam osobně a přišla velká návštěva na Liberec a je tam prostě nový trenér, nový vedení a vlastně nový majitel, všichni jsou na to zvědaví a přišlo tam ke spoustě vlastně změnám vlastně v tom klubu, takže já samozřejmě máme osobní zkušenost, protože jsme to v Liberci zažili vyprodaný stadion, ať to bylo v evropských pohárech s Olympikem Marseille nebo třeba ze Slaví právě zápas tehdy vyprodaný, takže tím tou specifickou kulisou, která tam je tou skálou a tou dlouhou tribunou a zakrytou, je tam fakt skvělá akustika, takže ty vyprodané zápasy tam to vypadá, že ta kapacita je třeba trojnásobná prostě na tom stadionu a je to tam vlastně blízko, ve všech místech skvěle vidět a ty tribuny jsou blízko hřiště, takže ta atmosféra v těch vyprodaných zápasech byla fakt skvělá, takže teď se na to moc těším, doufám, že tam bude podobná kulisa vlastně našich fanoušků, jako vždycky bývá každý rok a tam zaplněná ta tribuna, bude to moc důležitý, protože tam ten zápas prostě teďka na tom začátku ligy pro nás bude hodně důležitý, hodně náročný a potřebujeme prostě tu podporu k tomu výkonu. Ohledně Marotky tam nějaký změny jsou, já si myslím, že bude Lukáš Masopust a Zafy, že budou k dispozici, už vlastně od pondělí se připravují s týmem, už předtím mají za sebou blok 14 dnů, kdy měli běžecký tréninky, takže oba jsou v tom týmovém režimu, oba by se měli zapojit, uvidíme u Mojmy Chytila a u Buška, tam se rozhodne na zítřejším tréninku, jestli budou vlastně taky k dispozici. Takže tyhle ty hráče si myslím, že je velká šance, že nás doplní. Stačí, tři hry, troje housle, stačí, jdu do toho. Čau.